Odstavený autobus na Dejničce a vážná nehoda na Jižním Plzeňsku. Je tu doprava a zelená na radiožurnálu. Na Brněnské dálnici dej 1 dejte pozor na 90. a kilometru ve směru na Brno. Je tam odstavený poruchaný autobus. Vážná nehoda vás přibrzdí na silnici 27 na Jižním Plzeňsku. Za, na konci obce Lužany směrem na havarovalo osobní auto a skončilo v zahradě jednoho z domů. Na místě zasahují záchranáři, hasiči a provoz tam usměrňují policisté. A nehoda je také na Znojemsku na silnici 38 u odbočky na obec Citonice u obce Kasárna. Tam se srazila dvě osobní auta, nemělo by to být ale vážné a s opatrností byste měli projet. A ještě kladno, tam srazilo auto chodce v ulici Cyrila Boudy. Na místě zasahují záchranáři a policisté. Tolik doprava aktuálně. Zelená vlna, zavolejte i vy. 812 2012. Bude oblačno, místí, snižení, mrznoucí, ledovka, Zítra bude zataženo až oblačno, ojediněle mlhy v Čechách místy, jinde jen ojediněle slabé sněžení nebo déšť se sněhem, vyloučené nejsou ani mrznoucí srážky a ledovka, teploty plus 1 až minus 3 stupně Celzia. Zítra bude zataženo až oblačno, ojediněle mrholení, ráno i mrznoucí a pozor opět na ledovku, která se bude tvořit. Během dne se obloha projasní, přechodně až na polojasno, teploty 2 až 6, na horách kolem 2 stupňů Celzia. Poukat bude mírný západní až jihozápadní vítr. Ať už pokračuje výběr toho nejlepšího z hostů do poledního radiožurnálu. Po zprávách radiožurnálu pokračujeme výběrem toho nejzajímavějšího, o čem mluvili naši dopolední.